Vypněte stroje, zesilte rádia, teď, rychle, zesil to! Sobota 3. září, Vysoké Mýto, Evropa 2 a poslední party na Polárně. Tam nesmíš chybět, odpolední program pro všechny generace. Skákací hrady, trampolína, plážový volejbal, nohejbal a další. Aby se s toho nezbláznil. A večer bude Mejdan, bude tam Hezuc, to je Patrik Hezucký. Bude tam Cejnoš, Pavel Cejnár, Pěnovka, Ohňostroj. A to se nechte překvapit, prostě přijďte v sobotu 3. září do Vysokého Mýta na Polárnu. A nečum! A zapiš si to za uši.